Brumcajs si zavolal synka Cipíska a povídá mu. Ty zůstaň za dubem a já vystoupím a zeptám se Nevrátka, co proti mě má. Když Nevrátek došel, vystoupil Rumcajs od dubu a křikl. Stojím ti na 3 kroky za zády. Druhé Robátkovo zastavení bylo pod samou horou. Potkávali se tam s jelenem Větrníkem. Větrník byl jelen kapitální, výhonů měl na paroží 630.